while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Tak jo, právě se nacházíme na brněnském výstavišti na mistrovství České republiky v mobilních a počítačových hrách. No a jdeme se podívat dovnitř. Vstupenku, ani jsem si nemusel kupovat, jo. VIP, takhle se chodí do VIP, že máte VIP vstupenku, jo. Takhle se tam chodí. Vědomaj, Šuše. Že mám VIP vstupenku, jo. To není VIP, to je premium. Ale to je... Tak jo, mohli jste vidět i nějaký záběry zevnitř. Měl jsem tam i pár jakože mluvených záběrů, ale nevím, jak moc mě je tam slyšet, takže buď jste je viděli nebo ne. No a jdeme se teďka podívat, teďka se bude začít hrát vlastně Clash Royale, takže jdeme se podívat na to, jinak protože ten foťák není fakt lehký. Nedělejte to. Tak jo, máme tady na druhý den Clashka, což znamená, že už je neděle. Bohužel jsem vám nemohl natočit včerejší večer, když jsem chtěl udělat nějaký ten konec. A to z toho důvodu, že venku pršelo i teďka tady celkem kape. No ale my se tady jdeme rovnou podívat dovnitř a uvidíme, kdo tohleto celý vyhraje.
Tak jo, jak jste mohli vědět, jsem tady teda zaprvé na tom stejném místě jako předtím, ale to nikoho nezajímá, jo? Vyhrál to teda celý Brok, takže já mu tímhle tím gratuluju, no a to už byl tak nějak konec tohle videa, takže pokud se vám líbilo, nesupra dát like, komentář, odběr, anebo ho můžete sdělat svým kamarádům. Já se s vámi loučím a vidíme se někdy z dalších videí, takže zatím, čau.